Tak se Martin Kříž, všechny vítám. Chtěl bych pozvat vás všechny diváky do Rechovic. Budeme hrát představení Zlatý kolovrát od 16. do 22. srpna. Jestli přijdete, budeme rádi. A kdybyste mě chtěli dál sledovat, dejte mi like. Napište mi do popisového pole, jak se vám to líbilo. A jaký i bylo představení. A zanes druho bude další video o dalších různých představení z divadla Ardente. Tak odebírejte můj kanál a choďte na představení. Zatím nashledanou.